nástřík mám takhle vůbec teprve druhou sezónu. Takže jsem na to moc velkou roli nebral, ale teďka jsem rád, že ten nástřík mám a musím říct, že se mi hodně líbí. Hlavní část té masky tvoří naše aktuální brněnský logo, který je vlastně přes většinu té vrchní části helmy a je nejvíc vidět. Pak tam mám vyobrazený symboly vlastně všech znaků brněnské komety, jak šly od založení, takže mám jich tam tuším 8, jdou velikostně po sobě, že je vlastně nejaktuálnější, největší, plus nějaký symboly Brna, Masarykův okruh a Petrov, plus postavu z mého oblíbeného filmu. Vincent Vega, mám ho tam už po druhé na masce, moje oblíbená postava, takže stojí při mě. Na bradě mám číslo 33, je to číslo, který mám složený k narození mých rodičů. Sněhový vločky, to je zase něco jakoby s mou přítelkyní spojený, takže to je tak něco mezi náma. Na zadní straně mám vlastně jenom znak Brna, plus tam mám datum narození mojí dcery a obrázek vlastně Oliv, protože se jmenuje Olivie. Nahoře na zadní straně je logo SaveZelp, což je organizace Šimona Hrubce pro charitativní projekt. Já tady na tuhle masku jsem si vzal ten tříbarevný podklad, jak je tmavě modrá, bílá a světle modrá dole, tak podobný styl měl Marc-André Fleury v Pittsburghu kdysi. A to se mi tak líbilo, ten podklad, že jsem to chtěl prostě jednou mít taky podobně. Ale letos musím říct, že fakt bych zatím neměnil. Někdy se to okouká a člověk by to hnedka změnil, ale letos jsem fakt spokojený a nad novým motivem začnu přemýšlet, až zase těsně před novou sezónou někdy v létě.